Miminka, no i jesteś szykowny. Šikovný. Tenhle nezbeda, ale ať nespadneš. Ať nespadneš, no. Škytínky. Jsme se napapali, viď? To jsme se napapali. No. Vyšička je tady, vyšička. Copak to tady lítá? Hele, to je rozkošný, dívej. Těma hlavičkama. To je jak na tenisu. No, copak to tady lítá? No, hele, brzo prsknou, dívej. Jsou úžasný. No, co to je? Podívej se na to. Kukinky. To je úžasný. Tak, ještě se ukážeme takhle celý na rozloučenou. No jo, no ano. Ano. Pojď. Ažiž, vy jste tlustý už. No. Vy jste tlustý. Nespadni. Nespadni. Ne. Ne. Tak čo, prdelky. Tak, hele, už mi utíkají. Tak. Počkej, počkej. No. Tak. Jdem běhat, jo? No.